Takže já vás vítám opět u mých tutoriálů. Dneska si ukážeme, počkat, to bych mohl něco zničit. To bylo, to musím mít takovou inteligentní farbu na moby. Tak. To si ukážeme výtah. Je úplně jednoduchý, nepotřebujete k tomu žádný redstone, nic k tomu nepotřebujete. A vypadá to nějak takto. Tento je teda maličký, nechtěl jsem jim moc dlouho dělat. Jenom prostě abyste viděli, na čem to je. Tak, je to rychle nehorázně. Tak, výborně. Ukážeme si, tady mám díru. Teda je mnohem veliká než tam ta. Mnohem víc, tak. To tam měli takhle. Co uděláte pěkně, jako to, no tohle tam to sedu, tak. Děláte takhle 3 bloky, smete rail, smodíte blok, zbijete žebřík, blok, minecart, skočíte, rozbijete blok a opakujete opět. Raz, 2, 3. To je? Co to bylo? A ježišmarja, já jsem spadl, pardon. Tak to udělám znova. Opět celý to udělám znova radši, protože jsem to nějak zapomněl. Pardon, já se omlouvám, to jaksi failo. Failer, jsem prostě na failu úplně rozený, tak. 3, hodíme rail. Sem dáme kostku, rozbijeme. Udělat bez flyu. Kostku. Tak to tam kopnem. Takhle. Čekat. A tady. Takhle. Teď. Zase 3 bloky. Rail. Kostku. Rozbít. Žebřík. Kámen. Minecart. Hop. Rozbít. Kostku. A takhle jdeme furt dokola. Tak, je to vlastně jednoduché, potřebujete žádný redstone. Dostane tady 5letý dítě, to jsem zkoušel, ten bratr, co mi kreslil skin, tak ten už mi to pěkně i vytvořil, jak můžete vidět, tak jsem si teďka pěkně sekl. What the fuck. Tady. Jo, takhle to udělám. Takhle a zase jdeme, 1, 2, 3. Rail, rozbít, tohle. Vyskočíme sem. Takhle. A zase 1, 2, 3. Opět jednak to budete mít, jestli to budete mít stejně nebo ne. Takhle. Budu to dělat, zopakuju to asi tak ještě 1000krát, abyste si to zapamatovali. Tak. Hop. Tak. Máme den. Zase 1, 2, 3. Čuk. Mrt. Jenom abyste věděli proč tam dávám 3, to vám teďka vysvětlím za chvíli. Proto to nepochopil. Kdybychom dali rail jenom takhle. Do prostředka, tak by se nám zobrazilo dobře. Jo, aha, ok, tak to nemusím dělat. Ale vy to radši takhle dělejte.
Abyste ten rail prostě měli, aby vám to jelo do toho. Víte, jak je to rychlý. Tak. Raz, dva. Rail. Žebřík. Vyskočit. Šup. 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 Já si to ještě upravím, aby to ještě vypadalo. Jsme glowstone. Můžete to používat třeba v dolech, to se hodí, když máte nějaký rule. Teď si podíváme, skočíme. Teď prostě vyskočíme. Tak. A jedem. Je to rychlý a je to vlastně úplně trapný, je to z principu Minecraft, že do něho skáče takhle. Tak jo, já doufám, že se to líbilo. Nahoře klikněte na tlačítko odběr. Tak, výborně. Hezky jste na to klikli, já jsem vás viděl. Hej, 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 ty vpravo. Dělej. Výborně. Hej, ženská. Odběr. No, vidíš, jak to pěkně jde na ten odběr kliknout. Jo, jo. Odběr, like, nebo dislike, to se vám to líbilo, mně se to líbilo. Like, odběr a sledujte moje příští video. Já jsem vám poznal. Čau, gobelo šílenci.